do prakticky jakýchkoliv voleb, které se v zemi udějí, do parlamentu nebo k tomu prezidentovi, tak oni mají právo veta nad jakýmkoliv voleným kandidátem. Jednoduše si to můžeme představit tak, že máte tady nějakou kandidátku, a seznam lidí, kteří chtějí se dostat do poslanecké sněmovny, dojde tady tenhle ten seznam k téhleté radě, ona vezme velký černý fix a prostě ty nepohodlné problematické lidi o tam vyřadí. Dnešním hostem podcastu světový je pan doktor Josef Kraus z katedry politologie Masarykovy univerzity. Dobrý den. Dobrý den. Vy se ve svoji práci zabýváte prostorem Blízkého středního východu a taky Iránem a islámskou politikou, což je vlastně téma, o kterým bychom se dneska měli pobavit. Super. Mám tady spoustu otázek na Irán, ale na začátek, když jsem vlastně o vás četl a o té o islámské politice, o tom islámským politickém myšlení, první otázka, která mě napadla, je, jestli je nezbytným předpokladem přečíst si Korán, než člověk porozumí islámské politice. Já bych řekl, že vůbec ne. Kdo se pokoušel číst Korán, tak zjistil, že to je kniha relativně čtenářsky nepřátelská. Bez nějakých kontextuálních znalostí si z toho nic nevyvodíte. Není to úplně jako třeba nový nebo starý zákon, kde máte celou řadu příběhů a vy si z těch příběhů můžete ponést nějaké ponaučení, případně by to mělo nějakou třeba historickou linku nebo něco takového. Korán je taková sbírka z nejrůznějších jako svazků a zjevení proroka Muhammada. Nicméně to členění vůbec vlastně nedává smysl. Takže já si myslím, že čtení Koránu je vysloveně nadbytečná věc, doporučuji, doporučuji fančmekrům, ale možná jako zajímavější je už si přečíst třeba nějaké pojednání o Koránu. A jejich ohromné množství, někdo, kdo to opravdu vysvětluje, dává do kontextu, tady tohle to už dává smysl. Ale pro, řekněme, lajka je asi nejdůležitější vůbec znát historii toho, jak to náboženství vzniklo. A z čeho vlastně ta základní náboženská dogmata třeba vyvěrají, jaký tam je vliv židokřesťanské tradice, a to jsou všechno vlastně věci spojené s historií. Takže když bych řekl Korán, kupte si Korán v levných knihách, je to ta velká zelená kniha a je k tomu asi na sto stránek naprosto fantastická předmluva, která přesně tady tohleto uvozuje a čtenáře do toho dostane a to vlastně stačí. Mm -hmm. on vlastně Irán, on je Islámská republika kde teda ten režim, když to zjednodušně řeknu, znamená, že islámské právo nebo právo šarie je tam nadřazené tomu, tomu všemu, vlastně jak funguje ta země. A zároveň v Iránu ten režim, ten islámský režim tam netrvá úplně dlouho, je to vlastně od roku 1979, kdy tam proběhla islámská revoluce, o který bych se taky rád pobavil. Chtěl bych se vás ale zeptat ještě před tím, jaká byla vlastně nálada v té zemi před tím rokem 79, jestli můžete říct, když tam vládl šáh, když tam mm. byla ta dynastie, vlastně co Předcházelo tomu, než nastala ta islámská revoluce? Určitě, udělejme si krátký historický exkurz. Ono to dává smysl na dokreslení vlastně celé té situace. A tady jenom si odpustím malou poznámku. že jste řekl, že vlastně tady od roku 1979 že netrvá dlouho. A já bych řekl, že to, vzhledem k tomu, jak ten režim funguje, v jakém kontextu a v jakém regionu, tak funguje velice dlouho. Ono hmm. opravdu je tady přes 40 let, což v kontextu toho regionu je poměrně dlouhá doba na to, že ten režim se prakticky nezměnil. Tam jsou naprosto minimální změny, on je stabilní. Je rigidní a když se podíváte všude jinde okolo, tak nic takového tam vlastně nenajdete. Ta, ta životnost těch režimů, to není jako demokracie ve Spojených státech, která tady je prostě někde od konce 18. století. Tohle, tohle je prostě něco jiného. A 40 let je život schopnost velice dobrá a nechci říct, že další 40 let tady bude, to asi velice pravděpodobně ne, ale zatím to úplně nevypadá, že velice brzy by mělo dojít k jeho kolapsu. Zatímco, když se podíváte na sousední Irák, Afganistán, Sýrii, Libanon, a tak dále. Toto jsou všechno vlastně země, které prochází poměrně dynamickým politickým procesem a změnami. To se Iránu netýká. Opravdu do toho roku 1979 až do dnešních dní ten systém je prakticky stabilní a neměný. Ale to je jenom taková suvka bokem. Co se týče toho předrevolučního Iránu, a vlastně Uh, víceméně od roku 1953, uh, kdy americko-britským uh, pučem nebo státním převratem byl do čela země uh, dosazen Muhammad Reza Pálavý, jakožto neomezený autokratický vládce, uh, tak se hovoří o jakémsi autoritářském státu uh, v Iránu. Státu, který byl výrazně vděčný uh, svým americkým, zejména spojencům za to, že uh, Muhammad Rezu dostal do pozice šáha, perský krále, a a tímto vzniklo velice důležité americko-iránské spojenectví. A ono to fungovalo na velice dobré bázi, protože v tou dobou, myšleno 50., 60. 70. léta, Svět zažívá ropný boom a stejně tak Irán. A nějaké ty zásoby, řekněme, ropy a zemního plynu v případě Iránu se odhadují v případě ropy, že jsou asi čtvrté, páté, šesté největší na světě, v případě zemního plynu první nebo druhé. To znamená, ta země má skutečně co energeticky nabídnout. No a v momentě, kdy tady byla celosvětová poptávka po ropě, tvořená automobilovým průmyslem a dalšími věcmi, tak Irán začal vyvážet velké množství ropy zejména do Spojených států, za to utržil velké množství petrodolarů a tyto petrodolary opět zase směňoval v Spojených státech za nejrůznější zboží, zejména třeba nejmodernější americké zbraně. To bylo něco, co bylo výhodné pro obě strany. Z Iránu se stala regionální mocnost, vybavená nejmodernější americkou technikou, s naprosto fantastickými vazby, vazbami na Spojené státy. A pro američany to zase znamenalo mít nejdůležitějšího, největšího a nejsilnějšího spojence v oblasti Blízkého středního východu. A to dokonce důležitějšího než standardně třeba Saudskou, Saudskou Arábii, nebo dokonce i stát Izrael. Jo, takže Írán opravdu představoval velice důležitého spojence a ta šáhová pro západní a proti komunistická orientace vlastně vyhovovala všem zúčastněným. Nicméně na konci 70. let ta situace v Iránu přestala být úplně tak růžová, jak se třeba v těch prvních dvou dekádách zdála. Ono to bylo způsobeno jednak ohromným demografickým boomem, rodilo se velké množství lidí, kteří se na konci těch 70. let dostávali do produktivního věku. A tito lidé chtějí vystudovat, chtějí mít nějaké smysluplné zaměstnání, Chtějí se mít ekonomicky dobře, chtějí založit rodinu a tak dále. No ale najednou ten systém, ten režim jim to nebyl úplně schopen plně, plně zabezpečit. Protože opravdu tady tohleto zabezpečení ekonomické, sociálně a další prostě chce ohromnou míru jako financí, prostředků a úsilí. A to se úplně tomu režimu nedařilo. Navíc všudy přítomná korupce, nepotismus, kdo byl navázán na krále, měl přístup ke státním zakázkám, kdo nebyl, tak měl smůlu. Tady tohleto v podstatě vytvářelo v lidech ohromnou míru frustrace. No, kudy na frustraci? A v momentě, kdy já se cítím frustrovan, artikuluji nějaké požadavky vůči tomu systému, aby mě uspokojil. Nestane-li se tak, snažím se stupňovat své požadavky nebo dokonce požadovat změnu toho systému tak, aby ten byl efektivnější. A to je to, co se vlastně od roku třeba 1975 6 začalo opravdu v iránské společnosti dít. Ona chtěla změny. Tvrzení, že šáh to tady nevede dobře, je to skorumpovaný režim a tak dále. Chceme nějaké politické změny. Jenomže Šáh byl skutečně autokrat, v podstatě zemi ovládal napřímo. A byť tam byl nějaký parlament, tak byla povolená jenom jedna vládní strana, v podstatě navázána na samého krále. Takže tady nebyla žádná pluralita názorů a jakákoliv politická opozice byla tvrdě režimem potlačována. Jo, dopadalo to na komunisty, dopadalo to na liberály, dopadalo to na socialisty. A Mizeli v exilu, nebo mizeli obecně, a končili ve vězeních, někteří dokonce i na popravišti, zejména v případě komunistů. A, takže to bylo něco, kudy ten a, ventil toho napětí nemohl unikat. Takže vlastně jediné, jediná opoziční síla vůči Šáhovi, která v té zemi zbyla, nebyla politická ale byla náboženská. Protože navzdory intenzivní sekularizační snaze toho šáhova režimu se vlastně nepodařilo vytlačit to náboženství z společnosti na úroveň třeba jednotlivce. To znamená, že prostě není to jenom o tom, jestli věříte, nevěříte, chodíte v pátek do mešity nebo se modlíte doma, ale je to o tom, že vlastně požadujete nějaký systém toho náboženství, aby pronikal společností a v optimálním případě třeba i politikou. No, Šáho v režim se tady tohleto snažil potlačovat, ale prostě nebyl schopen zcela. Takže vlastně náboženské kruhy, kléru, s kněží, byly těmi jedinými, kteří byli schopni vytvářet jakousi politicko-náboženskou opozici. A navzdory tomu, že i zde se snažil šáh tlačit, například tím, že některé duchovní opravdu likvidoval nebo je vytlačoval do exilu, a to byl příklad třeba Ajatoláha Ruholá Chomejního, který se nejdříve ocitl v Iráku a nakonec až ve Francii, tak vlastně to potlačení toho duchovenství a té opozice nebylo možné. A naopak to duchovenstvo mělo ohromný pot, mobilizační potenciál. Takže se stalo to, že ty chomejního nahrávky ze sousedního Iráku a posléze i z Paříže doputovávaly do Iránu, tam se distribuovaly. Byl to takový disent, jaký známe třeba z normalizace u nás. A v rámci tady tohoto disentu došlo opravdu k mobilizaci toho, toho obyvatelstva. A to na konci 70. let vyšlo milionech do ulic. A Šáhův režim přesto, že se to snažil potlačit silou za pomocí armády, tajných složek a tak dále tak už tady tohohle nebyl schopen. A vlastně na přelomu let 78-79 šách opustil zemi, a do země se triumfálně z toho francouzského exilu vrátil Ruhola Chomíní jako vůdce něčeho, co poté nazval takzvanou islámskou revolucí. A tady je třeba si všimnout slova islámská, nikoli iránská, nikoli třeba šířská, protože šířská verze islámu, byť většinově nebo celosvětově menšinová, tak v Iránu je dominantní, ale on záměrně nazval tu revoluci islámskou s tím, že tento vzor revoluce by měly následovat všechny islámské země. A všechny islámské země na světě by se měly zbavit svých diktátorů, svých prezidentů, svých králů a nastolit ten systém, který je jediný spravedlivý, který vybírá od samotného Boha. A to je ten systém vlády duchovenstva v perštině Velájate Fakih, který tvoří vlastně základ politického zřízení Islámské republiky Irán do dnešních dní. No ta osoba toho komejného, to je zkrátka symbol toho Iránu každopádně, nebo ostatně, když jsme tam cestovali, tak na nás koukal z každého rohu na obrázku, jako ten, jako ten svatý tatíček toho Iránu. No, a... jo, on je to takový masary, katatyrk <laughs> jo, něco takového dohromady. Mm -hmm. no. no a kým on vlastně byl do toho roku 79, když byl třeba v tom exilu, jako vím, že to byl, jako student, student islámu, posléze i ten duchovní, posléze ten nejvyšší duchovní, ale když přijelo toho Iránu v tom roce 79, tak jemu bylo skoro 80, když se chopil moc, moci. Takže do té doby vlastně on dělal co? když se tak zeptám. Zhruba do třeba začátku 70. let byl především náboženským znalcem. Právním znalcem vyvíjel nejrůznější právní náboženské teorie, nejenom o státním zřízení, ale o v podstatě o čemkoliv. On měl tu, tu pozici velkého ajatoláha, a která vlastně znamená, a že můžete vydávat nábožensky právně závazné postuláty. Vaši věřící vás sledují, vy k ním hovoříte, oni se vás ptají třeba na nějaké dotazy, nějaké otázky osobního charakteru. A moje manželka se mě, ke mně chová takovým a takovým způsobem, jak se já mám chovat k ní, nebo společenského charakteru. Je přijatelné, aby se ve společnosti dělo to a to, mám se takhle tím způsobem angažovat, nebo je to prostě v rozporu s islámem. A nebo politického je vůbec jako legální z hlediska náboženského práva, aby tady nějaký sekulární král Šach vydával nějaké znařízení, které třeba diskriminuje nám, náboženskou komunitu v zemi, zakazuje provádění těchto liturgických obřadů a tak dále a tak dále. Na tady tyhle všechny otázky on vlastně systematicky odpovídal a začal rozvíjet Vlastně celý systém a, a koncept toho, a, asi bychom to nazvali klidně politickou filozofií. Jo, co je dobré, co je špatné, jak správně řídit stát, jak správně neřídit stát. A zejména v té poslední fázi, to znamená, jak neřídit stát, byl velice kritický právě vůči tomu šáhovou režimu, který považoval za bezbožný, protože ty sekularizační snahy uvnitř toho Iránu byly skutečně značné. To znamená, snaha dostat ven náboženství ze společenského života. Jo, náboženství je fajn, praktikujte si ho doma, ale netahajte nám ho do společnosti, netahajte nám ho do politiky, netahajte nám ho do práce. E, to je něco, s čím pochopitelně Chomejny nemohl souhlasit, protože vlastně smyslem islámu to... Islám není jenom náboženství, to je v podstatě celospolečenský a politický koncept dohromady. A vždycky dává smysl propojit náboženství, společnost a politiku. To je vlastně cílem těch, kterým se nazývají islamisté, ti, kteří mají prostě politické požadavky, které vyvírají z náboženského práva například. Opakem toho je třeba sekulární nebo liberální islám, který tvrdí, náboženství nepatří do společnosti, do politiky, každý si ho praktikujte, ale zároveň nechte ostatní praktikovat něco jiného. A Chomejný byl tady v téhle tom velice, velice kritický, ale zároveň byl ale tak důležitou postavou, že Šáho jednoduše řečeno nemohli zlikvidovat. On nemohl na něj nasadit tajnou policii, která by ho unesla, někde v tichosti popravila, zahrabala. A to by prostě se nevydýchalo. Takže on ho donutil systematickými represáliemi a tlakem k exilu nejdříve tomu iráckému a potom francouzskému. A myslel si, že sejde sočí, sejde s mysli, ale ono se tak nestalo a v tu chvíli už vlastně, nebo v tu dobu moderní způsoby prostě komunikace, jako právě vytváření audionahrávek na magnetické pásky, vlastně způsobilo, že Chomejny byl schopen své přednášky, své výroky a své myšlenky distribuovat po celém Iránu dál. Regulérně tady tyhle ty věci se prostě z Iráku i z Francie pašovaly, lidé si to pouštěli na magnetofonech, množili to a tak dále. A z Chomejního se stal vlastně důležitý nechci říct jediný, ale důležitý představitel té protišáhovské opozice. Ono to totiž vlastně i celá ta islámská revoluce, když se na to teď díváme s tím odstupem více než 40 let, tak se nám to zdá poměrně jednoduché. Tady došlo ke svržení šáha, tady se vrátil Chomejný, ten chytil do ruky moc a už to tam začal kostit a, a všechno. Ale ta realita taková nebyla, celá ta revoluce v té době vlastně byla docela nejistá. Nebylo jasné, kdo bude držet vládu, nebylo jasné, jestli to bude Chomejný nebo to bude někdo jiný a vlastně nebylo jasné, Jaký ten režim se nakonec po té revoluci nastolí? Zda to bude liberální demokracie západního stylu, nebo to bude komunistická diktatura, nebo to bude právě nějaká, nějaká forma náboženské vlády. Ono to vlastně opravdu nebylo jasné a dokonce to v jednu chvíli hrozilo až téměř občanskou válkou. Nicméně Chomejný byl. A jeho klika natolik schopný, že dokázal ten prostor opanovat a konkurenci eliminovat. Jo, a i to je docela předmětem té kritiky, že na jednu stranu on kritizoval Šáha za, za opravdu fyzickou eliminaci té politické opozice. Ale v momentě, kdy se chopil vlády, tak nedělal nic jiného. Prostě ozbrojenými silami projela ohromná míra čistek, a veškeré ty politické strany byly rovněž zakázány, opět zase komunisté, kteří se vrátili z toho exilu, tak zajednou zase začali být popravováni a likvidováni. Tady to se celé opakovalo a teprve až s ostupem třeba roku dvou bylo jasné, že Chomejny si tu vládu upevní a že ji skutečně bude držet v rukou. Ale do té doby ten vývoj vlastně byl poměrně nejasný. A to i nejenom z politických kruhů, ale třeba i z těch náboženských prostě řada těch jiných duchovních, které, kteří měli třeba i stejnou nebo dokonce vyšší vážnost u lidí než samotných omejní, tak nebyli v pohodě s tím nastolovaným systémem. A třeba tvrdili, že duchovenstvo se vůbec nemá, nemá, podílet na vládě a politice. No to právě teď, jak jste to na konci řekl, tu, že by se duchovenstvo nemělo podílet na politice, tak to jsem právě četla. To by mě taky zajímalo, jestli to bylo něco, co on jako dopředu tak sliboval, protože vím, že on budoval nějakou tu, jako tu teorii tý teologický nadvlády nebo teologický vlády, zároveň neměla být provázaná s politikou, takže když on přiletěl v roce 79 do toho Iránu, oni ho všichni vítali, tak třeba očekávali, že jako nedojde k takovému utužení toho, toho islámu, nebo už jako od něj mohli očekávat, jako mohli očekávat, co od něj vlastně mohli očekávat. Já když jsem se bavil s mnoha pamětníky, opravdu v té době třeba samotnými revolučními studenty, a všichni mě v podstatě unizono říkali, my jsme se chtěli zbavit šáha. Tam to bylo jasné, ten ten systém byl opravdu skorumpovaný, problematický. OK, když se na to podívám zpětně, tak to nebylo nakonec tak hrozný, ale uh, opravdu tehdy jsme se ho chtěli zbavit. My jsme chtěli mít politickou moc, my jsme chtěli mít více svobody, Chomejny nám to sliboval. No jo, jenomže velice rychle se to zvrhlo a zvrhlo se to do prostatě jako revolučního teroristického státu, který nás, revoluční studenty, začal persekuovat. A my jsme najednou už nemohli chodit na ty demonstrace, my jsme najednou nemohli projevovat svoje politické preference a v tu chvíli jsme si uvědomili, že je něco špatně. Jo, a to je prostě historie, která opravdu velice dobře ilustruje to, co se dělo. To znamená, o toho Chomejního, byť on měl nějaké myšlenky, tak se vlastně nečekalo, že tu vládu třeba převezme tak, jaký převzal, a že nastolí systém, který nějak bude fungovat v teorii, ale v praxi bude opravdu jako systémem až totalitářského ražení a se silnými represáliemi vůči nejenom politickým oponentům, ale v prakticky všem občanům a že vlastně dojde k plnému nastolení třeba toho náboženského práva v zemi. Určitá skupina lidí to samozřejmě uvítala, vždycky. Jo, to jsou ti konzervativní, tradicionalisté, řekněme klerikální, ti, ti ano, ti chtějí zachování tradičních islámských hodnot ve společnosti. Ale pak tady byla skupina lidí, která to nevnímala tak. Ta skupina, která chce tu svobodu volby, fajn, ať si tady ženský chodí třeba v hijabu, ale ať ty, které nechtějí, tak ať mají to právo tady bez něj chodit. Jo? A ti z toho byli velice, velice špatní, co se vlastně stalo a zpětně to vyhodnocují jako ohromnou, ohromnou chybu. Ale na druhou stranu ten běh dějin asi v tu chvíli úplně nedokázali ovlivnit, protože Chomejný byl hrdinou svržení šáha, a jako takový měl prostě ohromnou míru charismatu a ohromnou míru popularity mezi lidmi a dokázal si systematicky postupně upevňovat moc. A pak je tady ještě jeden prvek, který rozhodl o tom, že Chomejný se na tom, na tom křesle opravdu udržel. A to je vliv, řekněme, vnější. A to bylo napadení země ze strany sousedního Iráku. V roce 1980 se uh, Irák, irácký soused pod vedením už tehdy diktátora Saddáma Husajna rozhodl, že využije příležitosti. A revolucí zmítaný Irán, ne že dobide, ale a, trochu se na něm zahojí, trochu na něm něco získá a, a především posílí svoji vlastní pozici v kontextu toho regionu Perského zálivu. Takže došlo k napadení země, no a tady tohle logicky využil Chomejny k tomu, že upevnil svoji vlastní moc. Ono to jde poměrně, poměrně snadno v momentě, kdy tady máte vnějšího nepřítele a funguje tak celá řada prostě autoritářských systémů, které si třeba často uměle vytváří vnější nepřátelé, tak dokážete sjednotit ty lidi. Takže ti, co byli do té doby třeba rozhádaní a nevěděli, jestli jako chtějí chomejního, nechtějí chomejního nebo chtějí někoho jiného, tak v momentě, kdy došlo k tomu vnějšímu napadení, byl tady ten vnější nepřítel, tak oni se nakonec za tím chomejným sjednotili. Protože tady byla ta hrozba z a oni museli čelit. A Chomejní bez u vlády, tedy tím pádem dává smysl podporovat chomejního, jim kontrolované ozbrojené síly vstupovat do armád a bojovat proti Arabům. – No a když jsme se bavili ještě o té vlastně islámské populaci, tam tak dá se říct, jaký je ten podíl třeba před tou revolucí lidí se jako přikláněl k islámu nebo byli přímo muslimové? – Muslimové tam jsou téměř všichni. Uh, otázkou je, kdo je vlastně muslim, jo? A je to ten, který se narodí do muslimské rodiny, je to ten, který věří v Boha, ale zároveň nechodí pravidelně do mešity, občas pije alkohol, a podívá se po nějaké té sukni nebo něco takového. Je to muslim nebo to není muslim? Nebo je muslim ten, který opravdu dodržuje v podstatě v všech všechna přikázání islámu, a dodržuje veškerou tu morálku, pravidelně se pětkrát denně modlí a vede k tomu všechny ve svém okolí, vykonává nějakou charitativně prospěšnou činnost. Jo, to, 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 je jako pestrá škála. Jo, pokud do toho zakorporujeme úplně všechny ty, které jsem tady v kontextu těch dvou extrémů zmínil, tak Irán je z 99% prostě muslimskou zemí, přičemž 90% obyvatelstva se hrásí k šítské větvi islámu, to je ta, která jinak menšinová v kontextu islámu globálně, asi nějakých těch 8-9%, tedy plus minus, jsou sunité. No a ten zbytek připadá na židy, a křesťany a zoroastriány v tom iránském případě. Přičemž ještě před tou islámskou revolucí vlastně ta židovská komunita v Iránu čítala asi 300 tisíc osob a byla vlastně úplně největší židovskou komunitou na Blízkém a Středním východě mimo stát Izrael. Jo, po té islámské revoluci začalo hromadně docházet k velkému exodu židů, zpátky do Izraele, toto to prostředí pro ně nebylo úplně nejpřátelštější a v současnosti těch židů je kolem 30 tisíc, to znamená smrskla se na desetinu. V případě těch arménů, tam se křesťanů, kteří jsou v podstatě arméni, etničtí v Iránu, těch je tam asi 200 tisíc, Astriánů v podstatě jako neurčito, to nikdo pořádně neví. Tam se nějaké průzkumy veřejného mínění úplně nedávají, nedělají a i kdyby, tak ta data nejsou úplně věrohodná vzhledem k tomu, že ti lidé prostě mají tendenci zamlčovat třeba svoji víru, aby nečelili nějaké diskriminaci nebo něčemu podobnému. Byť uh, iránská ústava garantuje těmto zmíněným náboženským menšinám ochranu jejich práv a vlastně i svobodné vykonávání náboženských obřadů, což třeba prakticky znamená, že Arméni jsou, uh, mají možnost legálně vyrábět a konzumovat alkohol, což je jinak všem ostatním muslimům zapovězeno pod hrozbou 80 ran holí. Tak, přesně tak. <laughs> přesně tak. To je právě zajímavé, jak jste zmínil tu definici toho muslima, jako kdo by to vlastně mohl být nebo, nebo, nemohl být na druhou stranu. Když jsme tam v Iránu byli, tak s těma pár lidma, co jsme se bavili, tak to byli právě ti lidi, co za zavřenými dveřma si dají ten alkohol, postěžou si na ten režim, nemodlí se, nedodržou ramadán třeba, tak ti nám říkali, komi nejsme muslimové, pro nás islám do Iránu nepatří. Tohle byl třeba názor, se kterým se setkali. Já bych klidně řekl, ale že tohle je opravdu velice ojedinělý názor. Jo, tak těch lidí tam samozřejmě není málo, hlavně z mladší generace, logicky, ale tam je to spíš takovou tou revoltou proti tomu systému, proti té starší generaci a tak dále. Ale řada i, i, prostě mladých lidí, a nemusí být úplně nutně třeba z náboženské nebo konzervativní rodiny, tak ale udržuje alespoň jako jakési minimum. Takové to, Abych to přirovnal k té české společnosti, že, aspoň třeba na Ty Velikonoce a na Vánoce jdu do kostela, mm -hmm. tak tam aspoň v momentě, kdy je třeba oslava svátky svátku Ashura, to je vlastně. A řekněme, mučednická smrt imáma Husajna, jeden z nejdůležitějších svátků šítského islámu, tak aspoň v takovou chvíli jdou do haramu a pomodlí se případně truchlí nebo, nebo dodržují nějaké základní obyčeje. Buď aspoň mezi, mezi, rodinou, mezi přáteli nebo, nebo nějak na ve společnosti, tak se o to snaží. Jo? To je takový, jako bych řekl, mainstream toho všeho. Ale pak je tady taky v Iránu ohromná míra prostě té konzervativní náboženské společnosti, a která třeba nemusí stokrát souhlasit s tím, jak funguje ten systém, ten režim, a jsou vůči kritičtí, kritičtí, ale ta kritika spíše jde směrem k jeho ekonomické a manažerské nevýkonnosti, než vlastně k té ideové stránce. Jim nevadí, že tady vládne duchovenstvo a že aplikuje na společnost takové a makové hodnoty. Tím vadí, že ten systém je prostě neefektivní, že to spravují lidé, kteří nevědí, co dělají, kteří jsou skorumpovaní a tak dále. To je předmětem té kritiky, ale ne Islám, a, a ne systém vlády duchovenstva. Za tam právě setkali s jednou takovou pěknou větou, a to bylo Iran, good resources, bad management. Jo, to nám tam někdo řekl jo, o tom režimu. Jo, naprosto, naprosto jasně bad management je sousloví, které tam anglicky uslyšíte úplně odkoliv. Hmm. Jo, protože oni oni opravdu po je to pravda, ta, ta zpráva, ať už státní nebo i jakákoliv lokální, jim úplně nejde, ale, ono je to právě dáno tím, jak ten systém sám o sobě je nastaven tak blbě, že opravdu hodně má ty korupční nebo nepotistické tendence. Takže do překvá, vedoucích pozic ve státních nebo polostátních podniků se často dostávají lidi, kteří jsou tam buď ze zásluhy nebo protože někoho znají, ale ne kvůli svým vlastním schopnostem prostě to řídit. Jo, jsou to lidé bez ekonomického vzdělání nebo, nebo něco podobného. A další problém, Samozřejmě, dlouhodobě Iránu je odliv mozku. Jo, to je hmm. něco, co tu zemi bude bolet ještě následujících 100 let, ať už se ten systém bude vyvíjet jakkoliv, protože v podstatě elita z té země 40 let neustále odchází. Odchází na západ, odchází do Velké Británie, do Spojených států, do skandinávských zemí, do Beneluxu, do Německa, kamkoliv. Kdo je? Dobrý, schopný, inteligentní nebo bohatý mizí z té země pryč. Jo? A, a to pochopitelně znamená, že tam zůstávají ti méně schopní, méně chytří a, a to jako znamená, že ten systém nebude nikdy lepší a lepší, jo? protože ten lidský materiál, ten lidský potenciál je prostě horší a horší kvality. Mm -hmm. Když se vrátím ještě k tomu Komejnému a toho jeho nástupu k moci, dá se říct, kdy se ten režim ještě za těch, jeho deset, za těch deset let jeho vlády začal nějak otáčet proti němu, vlastně jestli už to bylo v těch osmdesátých letech, protože on zavedl postupně ty změny, postupně ty změny přituhovaly a vím, že nebo spíš jestli tam byly třeba pokusy o nějaký svržení nebo ten atentát za jeho vlády ještě zkrátka, kdy se to mm -hmm. začalo otáčet proti němu. Vlastně jeho pozice byla úplně nejméně jistá ještě v roce 1980 a postupně, právě i v důsledku třeba toho konfliktu, byl schopen si tu pozici zajišťovat lépe a lépe. A ono to taky vyvěhrá z toho, jakým způsobem vlastně ta společnost a orgány státní zprávy začaly být rozvíjeny pod jeho taktovkou. A primárně k čemu došlo, byly ohromna, byla ohromná míra čistek. Prakticky ve celé státní správě, ale třeba i v ozbrojených silách a bezpečnostních složkách docházelo potom k těm revolučním čistkám. Opravdu revoluční čistky. Jo, ty jsi byl zastánce bývalého režimu, ty jsi byl šách, takže ty jsi byl ten usurpátor, takže půjdeš do vězení, skončíš na popravišti nebo budeš minimálně vyhozen z práce. Jo, to se co skutečně dělo, a zejména v momentě, kdy ozbrojené síly a bezpečnostní sbory toho státu byly vnímány jako ty staré prošáhovské. Tak se jim vlastně příliš nevěřilo. Hrozilo tady, že bude nějaká kontrarevoluce. Jo, ozbrojené síly mají sílu, mají zbraně, mohou zase svrhnout Chomejního. Ale tady tohle se vlastně změnilo nejenom v důsledku těch čistek, ale vlastně v důsledku toho napadení ze strany Iráku. Protože najednou všechny tady tyhle síly byly nasazeny na té frontové linii. Takže doma vlastně nezbyl příliš nikdo, kdo by mu oponoval, a zároveň si Chomejní a jeho klika začali budovat své vlastní ozbrojené síly, takzvané revoluční gardy. To je takové speciální vojenské uskupení, které začalo něco jako režimní složka, osobní ochranka toho režimu a, a samozřejmě Chomejního, ale postupně v těch 80. letech se rozrostly až do úrovně jakési paralelní armády. A já třeba tady tohleto ukazuju, když mám přednášku pro, pro studenty o dvojkolejnosti armád v autoritářských režimech. To je poměrně běžná věc. Celá řada těch autoritářských nebo totalitárních států nevěří té jediné armádě, protože ta by mohla být zdrojem nějaké kontrarevoluce. Takže si vytváří ještě jakousi pojistku, druhou armádu, která je ta lépe vybavená, loajální vůdci. Jo, když to se vezmu k nějakému příměru, který všichni známe, máme tady během třetí říše Wehrmacht a máme tady SS. Jo, takže ty revoluční gardy jsou ty SS. Ty sice menší, ale elitnější, ale o to fanatičtější a naprosto jasně odané vůdci. Akorát to není prostě Adolf Hitler, ale byl to ruholá Khomeiny. Jo, a díky tady tehleté té ozbrojené síle, té paralelní, byl schopen Khomeiny si zabezpečit i proti vnějším nepřátelům. Na úvod těch 80. let, ještě než došlo k nějakým třeba čistkám, tak to byla ta, ta to období, kdy jsem říkal, že nebylo úplně jasné, jestli Khomeini bude dominovat nebo ne, tak docházelo třeba i k sérii teroristických útoků. A, a, dokonce jeden z největších byl proveden přímo proti iránskému parlamentu, tehdy tam skutečně několik desítek lidí zemřelo během, během toho atentátu obrovského výbuchu. A, a strujcem toho útoku byli takzvaní lidoví mujahedíni. To je taková zajímavá skupinka, již ideový náboj je ještě zajímavější, protože to je směsice socialismu, komunismu, iránského nebo perského nacionalismu a islamismu. Je to takový jako podivný koktejl, ale který se dokázal to vytvořit a oni představovali hlavní opoziční kliku proti Chomejnímu, která byla ochotná i použít sílu, to znamená teroristické útoky. Nakonec ti lidoví mujahedini během 80. let byli prakticky vystranaděni ze země a našli, našli tedy exil v sousedním Iráku, což je docela problematická věc, protože to byla země, s níž byl Irán ve válce. Takže tady máte sice opozici, která je ale na straně nepřítele a ono jim to úplně jako nepomohlo. No a v tom Iráku vydrželi až do roku 2003, kdy s režim Saddam Husseina byl svržen zahraniční intervencí vedenou spojenými státy a poté ta pozice těch lidových mužahedinů začala být poměrně problematická. Nakonec byli vytlačeni i z Iráku a nyní jejich hlavní exilové centrum je vlastně ve Francii. Přímo v Paříži si zřídili jakýsi exilový iránský parlament, který ale nikdo neuznává, nikdo nebere vážně a jejich síla ještě třeba v Holandsku nebo, nebo jinde, tam je všude můžeme najít, ale začínají být stále více marginalizováni. Ale v těch 80. letech představili poměrně silnou opozici, stále je to je to takový hodně underground, ale občas v Iránu najdete někoho, kdo vám šeptem prostě řekne, jo, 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 a ty lidový mujahediny sleduju a mě by se líbily. Ale to je opravdu jako titěrná menšinová záležitost. No, zeptám se, když ten režim vlastně uh, i v roce 1989 po smrti Khomeinýho teda přežíval dál pod nadvládou Alího Kamenejho, hmm. nástupce, který byl původně taky prezident Iránu. Uh, když se podíváme teda do dneška, jak vy odborně nazýváte ten iránský politický režim? politologického hlediska by se to nazvat teokrací. Jo, opravdu je to vláda duchovenstva, vláda ve jménu Boha, vláda, která tvrdí, že je zástupcem Boha na zemi. Jo, respektive, až, úplně do toho nechci zabředávat, že to by vytvořilo samostatnou přednášku, je, je zástupcem takzvaného skrytého imáma, což je jakýsi mesiáš pro šíty. Je to, je to 12. imám v pořadí rodové linie po proroku Muhamadovi. A ten člověk, jako ta historická postava někde zmizela, jestli byla zavražděna, zemřela nebo, nebo někde unikla, se vlastně historicky není, není prokázáno, ale to součástí té šítské víry, že tento člověk odešel do takzvaného skrytu, jakési druhé paralel ní dimenze, žije tam dál, nekomunikuje se současným světem, ale jednou na konci času, na konci světa, se vrátí spolu s Ježíšem Kristem jako mesiáš a zavládne boží království na zemi. Ale do té doby, než se tak stane, tak ho tady někdo musí reprezentovat. A tím reprezentantem je právě tu duchovenstvo. Takže ve jménu Boha a tohoto skrytého imáma, toho mesiáše, vlastně duchovní vládnou. Ten, ten systém v Jiránu je nastaven tak, že má vlastně mít, aspoň teoreticky, dvojí legitimitu. Od Boha, což je právě to, že to vládnou duchovní, takže dochází k aplikaci náboženského práva, toho božího učení, učení proroka Muhammada a všech dvanácti skrytých imámů, to je ta verze. A druhá část legitimity je od lidí. To znamená, i na tom politickém systému se ti lidé vlastně podílejí nějak. Jo? Omezení náboženským právem, omezení tím systémem vlády duchovenstva, ale podílejí. Protože v Iránu máme třeba čtyři celostátní volby a jedny volby do regionálních provinčních vlád, řekněme, to jsou jakési krajské volby. Ale regulérně máme tři celostátní volby. A ti voliči mohou projevovat nějak svoji vůli. Asi velká část lidí zaznamená sem tam nějakou, nějakou volbu třeba iránského prezidenta, mm -hmm. to jednou prostě za těch pár let tady proběhne, že se něco takového děje, takže víme, že v Iránu jsou volby. Ale ten volební akt a vlastně celý, celý ten demokratický princip je výrazně omezen a výrazně poznamenán těmi, těmi limity, které jsou stanoveny na základě náboženských dogmat. To je právě dobrý u toho, toho vládnoucího systému zmínit, že ten duchovní vůdce, který vládne, je volen do doživotně. Takže ten, no, on ten, tam... jako nemusí úplně vládnout doživotně, on je to trošku složitější. On fakticky vládnout asi doživotně bude. Nicméně tam ten duchovní vůdce je volen tělesem, které se nazývá rada expertů. Do té rady expertů mohou dokonce lidé volit, jako prostí voliči. Mm -hmm. Jenomže v té radě expertů můžou být pouze duchovní, a řekněme jakési vyšší úrovně, kteří dokonce ještě v komském semináři splní nějakou speciální zkoušku, jsou schváleni režimem, tak tím mohou být zvoleni regulérně prověření soudruzy. Nikdo jiný se do tady téhle skupiny prostě nedostane, takže vlastně i ta volba toho obyčejného Iránce je tím jako docela omezená, protože má si vybrat jednoho nebo druhého, je to praště jako uhoď. A tito lidé, tady téhle skupiny, oni vlastně jednak ze svého středu volí toho nejvyššího duchovního vůdce, což v roce 1989 se tedy povedlo Alimu Chamenejímu, a zároveň dozírají na jeho fungování. A oni teoreticky ho můžou klidně i sesadit a nahradit, a minimálně pravidelně co 6 měsíců vydávají jakési reporty o tom, jestli jsou spokojeni s tím, jak řídí zemi, nebo nejsou. Mm -hmm. To je jako teorie. Jo, takhle to funguje podle iránské ústavy. Ta praxe je trošku složitější, protože, jak už jsem říkal, že se dostávají do toho tělesa pouze prověření soudruzy, tak tady tohle to prověřování vzniká, krom toho, že tedy musí splnit nějaké náboženské zkoušky, tak je tady ještě speciální těleso, zase vytvořené tím systémem, a to se jmenuje Rada dohlížitelů. Tam je 12 nejdůležitějších duchovních, a přičemž tito lidé jsou z poloviny přímo a z poloviny nepřímo jmenováni tím nejvyšším duchovním vůdcem. Jo, on se nám to trošku zacikuje. To znamená, že nejvyšší duchovní vůdce, když už je v té pozici, tak si do té rady nanominuje ty lidi, kteří mu budou dávat pozor na to, kdo je kde zvolen. A tím vlastně on proniká do celého toho systému. A fakticky se tak stává jakoby neodvolatelným, protože dosazuje sám lidi, kteří ho mají kontrolovat. Jo? To je, aby byl odvolán nebo sesazen, asi by musel být opravdu neschopen třeba vykonávat tu funkci po nějaké, já nevím, mozkové mrtvici nebo, nebo něco takového, tak v takovém případě si dovedu představit, že ještě před svou smrtí by mohl být třeba vyměněn, pokud by to trvalo delší dobu. Ale jinak ten, ten systém je v tomhle tom velice rigidní, protože on vlastně prostupuje celý tím systémem a hlídá si, kdo ho může ovlivňovat a kdo ne. To znělo docela iránsky, no. No. že, si tam, že tam dosadí ty svoje no. lidi, kteří no. ho budou kontrolovat. Právě ten ho... Ten duchovní vůdce, on má pod palcem vlastně takřka všechno v zemi, dá se říct. Bo aspoň vím, že teda má poslední slovo ve všech otázkách, ať se to týká zahraniční politiky, národního hospodářství, národního plánování. A on je člověk, který je primárně zodpovědný za takové ty silové věci, které se týkají státu. A za a ozbrojené síly a bezpečnost, za zahraniční politiku, směřování té země. Primárně. A sekundárně ale on může pronikat absolutně všude právě tím, že si Prostě kontroluje ta, ta klíčová, ty klíčové pozice, ty klíčové neurologické body toho režimu, kam si fakticky dosazuje ty vlastní lidi. Jo, Máme tady sice nějakého toho voleného prezidenta, a, který má potom svůj kabinet ministrů a tak dále. Na tohle to všechno mají nějak vliv voliči. Ale pořád je tady ta rada dohlížitelů, to těleso, které prověřuje ty jednotlivé kandidáty, a ono a, vlastně intervenuje i tady do těchto voleb. Do prakticky jakýchkoliv voleb, které se v zemi udějí. Do parlamentu nebo k tomu prezidentovi, tak oni mají právo veta nad jakýmkoliv voleným kandidátem. Jednoduše si to můžeme představit tak, že máte tady nějakou kandidátku a seznam lidí, kteří chtějí se dostat do poslanecké sněmovny. Dojde tady tenhle ten seznam k téhle radě, ona vezme velký černý fix a prostě ty nepohodlné problematické lidi o tam tuď vyřadí a ti se nemohou zúčastnit volby. A to jsou pořád ti lidi, kteří jsou do této rady nominováni tím nejvyšším duchovním vůdcem. Takže on má jako jakýsi nepřímý vliv i nad těmi personáliemi třeba v té vládě. Kdo bude ministrem, nebude ministrem. Jo, ten prezident v tom systému je tam od toho, aby tu zemi spíše jako spravoval. To on, on je manažer. Jo, zodpovídá za ekonomiku, zodpovídá za budování infrastruktury, ale takové ty věci, jestli země půjde do války, nepůjde do války, jestli se podepíše nějaká jaderná dohoda se světem nebo nepodepíše, on může připravit podmínky té dohody, může vysílat diplomaty do vídně, ale tam vlastně končí. A nakonec to primární posvěcení musí ze strany toho nejvyššího duchovního vůdce, který řekne: "Ano, tu dohodu tedy ratifikujeme. Je tam teda něco, co on může udělat nezávisle na tom vůdci, jako jako prezident, protože prezident má nějakou svoji vládu, potom je tam ten duchovní vůdce, no. tak si říkám vlastně, jestli... Jako si tam potřeba vlastně ten prezident? Jo, on, je tam opravdu potřeba, potřeba na úrovni toho, toho, managementu a zároveň je tam, řekl bych, potřeba politicky i z toho důvodu, že on jako schytává spoustu těch věcí za ten systém, jako nebo za ten režim. Jo, typicky teď uh, roste cena potravin vlastně celosvětové i v důsledku prostě konfliktu na Ukrajině. Uh, Irán v tomhle tom nevyjímá, takže tam jako násobně se zvedla cena mouky, která se dováží z velké části ze zahraničí. Na to okamžitě zareagovaly ty substituty, to znamená, jde náhodou cena rýže masa, všeho. Jo? Za tohleto všichni budou vinit vládu. Za tohleto budou všichni vynit prezidenta. On tam představuje jakýsi nárazník tady tohleto té nespokojenosti. Zatímco ten vůdce, ten je tam o toho, aby určoval takovéto strategické směřování země. On má samozřejmě velký vliv i na tyhle ty jako mikromanagementové záležitosti. A může mít vliv, jo? kdyby chtěl, tak může intervenovat prakticky do čehokoliv. Ale ta vláda je zodpovědná tady za tu zprávu země. A když se něco nedaří, všichni potom viní tu vládu. A ono to kolikrát vytváří poměrně zajímavé situace, zvlášť když prezident je třeba z trošku jiného tábora nebo není až tak loajální vůči nejvyššímu duchovnímu vůdci. A to byl ten předešlý prezident Rouhány, kde on vlastně spoustu těch věcí opravdu i sděloval na veřejnost, typu, no jo, tohle se mně nepovedlo, jenomže to je dáno tím rámcem, v jakém já se pohybuji. Ti nahoře tady stanovili ten rámec, který je chybně. Ti stanovili tu zahraniční politiku Iránu. My jsme tady izolovaní, my nemáme jadernou dohodu, proti nám jsou sankce, s tím ale já nic neudělám. Já jsem jenom prezident, já se pohybuji jenom v těch mantinelech. Jo? A ty mantinely jsou tak blbě nastavený, že se to potom tady nedaří. Zatímco nejvyšší duchovní vůdce je ten, který nastavuje ty mantinely. Jo? Takže občas jako dochází i k takovýmhle jako retorickým přehazováním viny z jednoho na druhého. Kdy zase potom vystoupí nejvyšší duchovní vůdce a řekne: Ne, ale prezident vůbec nezvládá zprávu země. Ten to dělá úplně blbě, všechno je špatné, ceny rostou, ekonomika padá, ohromná inflace to je všechno prezidentova vina. Jo, A takhle se to přehazuje jako horký mm -hmm. chrbát. Takže všichni ruce pryč. Jo, toho, jo, takže na toho tohle je prezident vlastně dobrý. On opravdu mm -hmm. jako má určitou politickou odpovědnost a schytává to. Mm -hmm. Mě překvapuje, tak, jako, že mohl být tak kritický vlastně vůči tomu vůdci. Takhle, já jsem to jako vulgarizoval, ale ve směs ta myšlenka taková byla. Ono v momentě, kdy začnete pronikat trošku do řekněme Iránského, použiju to slovo, které se a hodně diskurzu, tak zjistíte, že vlastně obecně Iránci a je to dáno i trošku tou řečí, tak ta perština je hodně taková opisná. Ona jako málo kdy jde napřímo. Tam je zvykem se vyjadřovat nepřímo a vám vlastně jako nikdo neřekne do očí, že jste hloupej. Ale sérii několika souvětí to nakonec tak naznačí, že z toho může vyvěrat, že si ten řečník myslí, že jste hloupej, anebo že vlastně možná ne, ale ta pravděpodobnost, že si myslí, že jste hloupej, je vysoká. Jo, když to řeknu tak ne, jo, takhle jako blbě. To znamená, i, i, vlastně to vyjádření té, té, kritiky je spíše takové, že a, samo to vyjádření, když se ho přečtete, tak vlastně nevypadá nijak moc. Ale mezi řádky, to, co je pozadí, tam už ta message je. A z toho si to všichni vlastně vyvozují. A Iránci jsou na to zvyklí, protože oni takhle vlastně fungují od dětství, takhle se opravdu jako mluví. Jo? Takže oni potom hledají vždycky to, to sdělení mezi řádky a řeknou, ah, teď. Takováhle silná, silná kritika to jsme teda nečekali. Jo? Totež teď třeba, abych uvedl takový pěkný příklad, který se asi všichni umí představit. A válka na Ukrajině. Jo? Irán je v tom trošku jako blbé pozici, protože dlouhodobě svoji zahraniční politiku prostě opírá o toho jediného posledního spojence, který mu zůstala, tím je Ruská federace. Jo? Takže vlastně od samého začátku ta iránská prohlášení byla taková jako nemastná, neslaná typu, Uh, no, válka je špatně, uh, to Rusko asi tam bylo jako vyprovokováno západem, na druhou stranu chudáci Ukrajinci a uh, bylo by dobrý, kdyby ta válka skončila. A já jsem se o tom třeba bavil potom s Iránci a, a říkal jsem jim, vidíte, jako tady na západě se to vaše prohlášení, takhle ústy prostě diplomatů a ministra zahraničí, čte, že jako schvalujete agresi jako Rusů na Ukrajině. To není OK, vám to úplně nepomáhá ve vaší imidži. A, a všichni mi říkali, no moment, to je přesně naopak. My úplně čumíme, jak odvážný tady tohle to byl výrok, mm -hmm. Naprosto jasná prostě kritika toho Kremlu. My jsme všichni čekali, že tady bude naprosto jasné, jasná podpora toho Ruska. Rusko je v právu, je třeba podporovat Rusy a je to boj mezi Ruskem a Západem. Ne, nic toho tady vlastně nepadlo. Tady naopak se pará, že vlastně válka je špatně, že by mělo dojít k tomu, a že i Ukrajinci jsou vlastně obětí. No to je úplně neslíchaná podpora Ukrajiny. Jo, mm -hmm. Takže to je něco, co samozřejmě by se asi označilo za diplomatickou řeč, ale takhle prostě Iránci mluví obecně. Tak oni jsou obecně všichni hodně zdvořilí v tom tak, Iránu, které to vychází tak. už z těch kultury. Tak to je ten mentální kulturní no. záležitost. Přesně tak. Mm -hmm. Zároveň o tom Rusku. Když jsme tam byli, tak uh, tam. Zrovna když jsme tam byli v květnu, tak jsme tam slyšeli, že jako Irán prodal to svoje obilí do Ruska jako na podporu právě té války. Takže potom tam začaly stoupat právě ty ceny. Za těch, za těch pár týdnů, co jsme tam byli, tak tam třeba směch chleba ten se, jako, ten no, se hodně zdražil. Paní, paní dramaticky, no. Potom kuřecí maso se taky zdražilo. No. Vlastně a to, a i ten reál, to, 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 to ty propadlo. substituty, o kterých jsem no. mluvil. Když je drahý chleba, tak začnou lidi kupovat něco jiného. Tu rýži. Takže okamžitě se mm -hmm. zvedne poptávka, zvedne se cena rýže. Těstoviny závislé zase na. Mouce, ty tam vystartovaly úplně extrémně. Jo, uh, celá řada těch potravin, těch základních, má ještě tu výhodu, že tam dochází uh, vlastně jakýmsi vládním subvencím. Ten stát ze státního rozpočtu dotuje cenu tady těchto těch základních produktů, aby na ně mohl kdokoliv dosáhnout. Takže vlastně v té první vlně skončila dotace, oni tomu říkají, lepších pekařských výrobků, což znamená, že ne, ty úplně základní standardní chleby, ty, ty, lavaše, ty placky a další věci, které tam Jiranci má, tak ty byly pořád relativně dostupné, ale co prostě dramaticky raketově vyrostlo na byly třeba bagety. Jo, mm -hmm. protože to už jsou ty luxusní jako věci, které se tam normálně nedělají, že to tam přivezl někdo ze zahraničí, tak tam ta dotace není a tam ta jejich cena byla třeba na deseti desetinásobná. Úplně, úplně dramaticky. Těstoviny, jo, ty taky zase v Iránu jako nemají dlouhou tradici, ty tam jsou relativně krátce. Nějaká střední, vyšší střední třída si na to začala zvykat, začaly se tam otvírat italské restaurace a všechny tady tyhle ty věci, které na těstovinách valí. Těstoviny jsou dneska luxusní zboží, protože nemají na to dotace, není potřeba je vlastně subvencovat. Ty subvence jdou do uh, základního chleba, na uh, rýži, která je typickým národním pokrmem a to je vlastně celé. A teď už nebude vlastně ani tohleto. My jsme tomu chleba říkali bublinková folie. Jo, ten jasně, důplně, jasně, jasně. je tam tanej, několik ten či... druhů a některý jsou fakt jako dobrý a ono je to ještě hodně krajově podmíněný. Jo, máte různé druhy chleba, většinou se to týká olie, který se tam použije, koření nebo míry soli a to prostě každý kraj má jiný chleba. Takže v tomhle to je poměrně zajímavá i ta chlebová turistika, mm -hmm. jít a ochutnávat. Určitě, určitě. A zároveň taky se tam zvedli, zvedla se tam vlna demonstrací, když jsme tam byli. A byl jsem, byli, jsme překvapeni tím, jak vlastně ta vláda nebo ty revoluční gardy vlastně zasáhnou proti těm demonstrantům, protože tam prej není neobvyklý, že korovnou jako je střílí ty demonstranty. Tak chtěl bych se zeptat, jestli je to tam jako legální, jestli tohle je oficiální přístup režimu k těm demonstrantům nebo k odporu. Jo, a to střílení do těch demonstrantů už je opravdu, to už musí být hodně vyhrocená situace. A naposled tady tyhle série těch velkých skandálů byla v roce 2019, kdy došlo vlastně ke snížení subvencování benzínu. Mm -hmm. jo? Takže zase, a jenom pro ilustraci, jak, jako vtipně to funguje. Jo? Máte, máte Irán, a, což je ropná velmoc. Jak už jsem říkal, čtvrtý až šestý největší zásoby na světě z hlediska třeba ropy. Jo, oni jako tu ropu vytěží. Nicméně i v důsledku třeba dlouhodobých sankcí, které cílí na petrochemický průmysl, oni nejsou schopni si velkou část té poptávky benzínu, to znamená už nějaké té rafinovaného produktu, zabezpečit. Takže oni tu ropu surovou vyváží do zahraničí, třeba do Kuwaitu. Tam se to zpracuje, samozřejmě za vyšší peníze se doveze zpátky. Mm -hmm. A potom je tady ten ohromný rozdíl v ceně. Ale aby to vlastně ustáli, tak stát vlastně dotuje, subvencuje uh, cenu toho konečného produktu, toho benzínu, a vyrovnává tak rozdíl, jaký si mezi mezi tím, za kolik to dovezl a za kolik se prodává na té pumpě. Jo? No a v roce 2019 uh, řekl: Tak na tohle to už nemáme peníze i nadále dochází k tomu subvencování, ale došlo zase ke skokovému zdražení toho, toho, paliva, které se vám promítá naprosto všude v té ekonomice. Samozřejmě nemáte benzín nebo máte drahý benzín, tak když už jezdíte s tím chlebem, rozvážíte ho nebo s tou moukou, tak musíte navýšit logicky cenu i tohohle produktu. Takže se to okamžitě promítlo všude a vytvořilo to značné, značné bouře, které byly opravdu extrémní. A v takovém případě už opravdu došlo i k nasazení třeba palných zbraní a střelby do davu. Ne masově, ale Sporadicky k některým incidentům došlo. Co jsou teď ty potravinové bouře, tak zatím ještě nedosahují až takové velké úrovně, ale v podstatě od samého začátku všichni čekají, jestli náhodou nedosáhnou. Všichni říkají: Podívejte se, to je stejný scénář, jak z toho roku 2019. Tehdy vláda sáhla na cenu benzínu, teď vláda sáhla na cenu základních potravin. Jo, tohle vyvolá bouře. Jo, ale prostě je otázkou, jak moc to koho zasáhne a jak moc velký dav se do ulic dostane a, a, a vláda se to snaží samozřejmě teď extrémně jako kompenzovat jinými věcmi. Budou Budu teď rozdávat nějaké 2 tři měsíce nějaké jednorázové dávky, které by toto měly kompenzovat a připravuje se zase nějaký nový systém jakýchsi jako elektronických kuponů, které budou každého Iránce opravňovat, pokud je z nízkopříjmové skupiny, na nákup potravin v určitém objemu. Jo, trošku to vypadá jak potravinové lístky. A je tohle něco, co Irán s tím svým hospodářstvím v rozkladu vlastně může zvládnout? No právě hrozně blbě, hmm. no, protože tam největší problém je právě ta prázdná státní kasa. Jo. Ono hrozně špatně se dělají takovéhle subvencování, dotování tady těch záležitostí, když vlastně máte hluboko do kapsy. Ta země trpí nedostatkem devizových rezerv. Jeho zase je to způsobený prostě sankcemi, nemá dostatek zahraničních měn k nákupu zahraničního zboží. Jo, reál se neustále propadá, je, jeho hodnota je naprosto úplně vtipná a ještě před pár lety se dal za euro koupit 40 tisíc reálů, což je mimochodem pořád oficiální kurs, mm -hmm. ten v bance, ale teď za euro dostanete prostě 300 tisíc reálů. Jo, to je úplně ohromný propad, jo? někde jako myšleno tržně na ulici. Takže to se taky promítá naprosto všude. Jo? Jakýkoliv zahraniční zboží, který chcete nakoupit, tak platíte velice, velice hodně. A opravdu, já jsem to pozoroval u celé řady známých, jako rodinou tragédií je, když dítě mého kamaráda rozbilo třeba doma televizi. Jo, protože najednou koupit si televizi je ohromný problém. Ta televize prostě stojí desetinásobně toho, co stála ještě před rokem. Protože samozřejmě Iránci nevyrábí své vlastní, nebo respektive vyrábí, ale to montuje stejně z komponent, které jdou ze zahraničí, ale chcete si koupit nějakou korejskou nebo nějakou francouzskou televizi, stojí vás neskutečný prostě peníze. Jo, třeba polovinu ročního rozpočtu té domácnosti. Takže to je, to je ohromný, ohromný problém. Protože to je ze zahraničí, protože ta měna propadla, protože euro a dolar jsou strašlivě drahé. No, taková televize, nespomenu si na ty ceny, ale že to bylo ve vyšších desítkách milionů těch reálů. No, takže tak když jsem si to tam přepočítávali na místě, tak jsme si říkali, jak vlastně Iránci si můžou koupit televizi. Zároveň jsme tam potkávali Iránce na ulici, kteří si tu televizoru nesli domů, takže hmm. možná šetřili dlouhý léta. Uh, na to může to, být taky i spekulativní záležitost. Jo? Iránci jsou taky ještě takový jako hrozně, hrozně dobří v tom, a teď použiju to pěkné komunistické slovo šmelináři, uh -huh. protože oni v momentě, kdy jako čekají, že uh, bude zase nějaká, nějaká měnová reforma, nebo něco takového se stane cenová reforma, nebo dojde k dalšímu propadu měny, tak oni se opravdu snaží veškeré své úspory nadspat tady do těchto těch věcí. Jo, skoupí třeba klidně tři ty televize, počkají rok a pak se budou snažit prodat za vyšší zisky, jo, nebo za, za vyšší cenu. Tady tohle to funguje. Televize jsou malé položky, ale třeba před dvěma, třemi lety se takhle skupovávaly automobily. Jo, i klidně ojetiny a jejich cena začala narůstat o to víc začala narůstat, oč víc lidí je začalo kupovat jako investici. Jo, koupíte dvě, tři auta, máte je jenom tak na dvorku a počítáte s tím, že za půl roku, za rok je prodáte a utržíte zisk. Takže to je taky ještě jako, jako běžná praktika, která tam je, ale ona samozřejmě jenom vyhání ten trh a, a tu inflaci vnitřní úplně do katastrofických jako, rozměrů. Jo. Když jsme už naťukli to téma těch sankcí, tak na to bych se chtěl taky zeptat na ty sankce, jak se vlastně vyvíjely, protože Vím, že oni už od toho roku 79, kdy nastala ta revoluce, tak už Amerika a Irán začaly mít mezi sebou napjatý vztahy, hlavně taky na začátku kvůli tomu konfliktu na americké ambasádě, mm. ale to by bylo taky téma samo pro sebe. Tak vlastně, jak se vyvíjely ty sankce na proti Iránu z hlediska toho, co vlastně všechno spadá pod ty sankce. Jo. I tohle by bylo asi jako na samostatné téma, ale velice, velice rychle. A úplně ten prvopočátek byly především právě Spojené státy, protože došlo k narušení vzájemných, vzájemných vazeb a kontaktů, tak Spojené státy začaly unilaterálně vydávat vlastně sankce proti Iránu, které se týkaly dovozu technologií, zbraní, které ale Irán extrémně potřeboval, když byl v konfliktu s Irákem a, a Velice rychle následovaly sankce, řekněme, ekonomického druhu. Postupně se k tomu začaly přidávat i Evropané s argumenty typu potlačování lidských práv a svobod. No a teď v současné době myšleno. No, v současné době v podstatě v posledních 30 let z těch 40 se nejvíce akcentuje ten iránský jaderný program. A je třeba uvalovat sankce do té doby, než Iránci se buď to zcela zdají jaderného programu, nebo je jí transparentní do takové míry, že Mezinárodní agentura pro atomovou energii a její inspektoři budou mít úplně přístup kamkoliv, můžou dělat cokoliv a v takovém případě ten program bude transparentní a my budeme mít jistotu, že Iránci nechtějí mít jadernou zbraň. Potom může dojít k uvolnění Sankcí. Ten současný stav je vlastně takový, že je, jaký to má reálné dopady, jo? a jednoduše řečeno, je velice problematické dělat jakýkoliv obchod s Iránem. Velká řada těch jednotlivých položek, těch zboží, které můžete obchodovat, podléhá nějakým sankcím ať už globálním ze strany OSN, to se většinou týká právě produktů pro, řekněme, ten jaderný program nebo jadernou vědu a zbraní, nebo jsou to unilaterální sankce ze strany Evropské unie nebo Spojených států, které ale už i cílí třeba právě na ekonomiku. Asi tou největší nebo nejdůležitější sankcí nebo tím problémem, který tam je, je vyřazení vlastně Iránu z toho mezinárodního bankovního systému SWIFT což je věc, o které tady najednou začali všichni před dvěma měsíci mluvit, že by se mohlo stát Rusku. Jo? Tak Irán tady v tomhle tomu už je velice, velice dlouho. Co to reálně znamená? Vy si nepošlete peníze z a do Iránu. Jo? Nemáte prostě bankovní kontakt mezi Islámskou republikou a zbytkem světa. Takže hrozně blbě budete dělat jako jakýkoliv obchod, když si budete chtít z Iránu něco koupit, tak vy tam vlastně nemáte jak poslat peníze. A naopak, oni budou chtít nakoupit nějakou technologii u vás, ale vlastně jak vám pošlou ty peníze sem? Jo? To je naprosto zásadní problém. Ono se to samozřejmě obchází přes a, banky v Dubaji nebo v Turecku a tak dále, ale už je to prostě komplikovanější a náročnější. Jo? A řada prostě třeba evropských společností a tak dále odmítá prostě s Iránem raději obchodovat, protože to vždycky smrdí nějakým problémem. Jo? A okamžitě vám tam vlítne někde nějaký dozorčí orgán, který začne jako špekulovat, jestli náhodou jste tam nevyvezli něco závadného nebo cokoliv. Takže radši o toho dávají ruce pryč a to tu zemi prakticky ekonomicky izoluje. A to je vlastně asi největší, největší problém. No a potom ty, ty sankce, které dlouhou dobu, teď vlastně odezněly, ale dlouhou dobu byly cílené na ten iránský petrochemický průmysl. To znamená, že ze Spojených států, ze zemí Evropské unie, což jsou vlastně země technologické špičky, nebylo možné vyvést cokoliv, co by vylepšilo ten iránský petrochemický průmysl. Proto oni nemají dostatek těch rafinerek, proto musí vyvážet tu ropu někde do Kuwaitu na zpracování. Proto prostě mají tady s tímhletím problém. Zároveň je to země, jejíž ekonomika je z velké části postavena právě na exploataci nerostných surovin. A když k tomu nemáte ty technologie, nemáte k tomu ty podmínky, tak se vám to dělá blbě. Jo, takže to je ona je to jako série těch problémů, které vlastně devastují tu iránskou ekonomiku. Když bych to měl schrnout, a nerozvinutý petrochemický průmysl, který kdyby měl příjem financí jak v Saudské Arábii, tak i někde úplně jinde. A sankce na ten obchod, nemožnost posílat peníze sem a tam. Mm -hmm. No a do toho, to, co jsme tady už zmiňovali, to je ten bad management. To znamená naprosto jako tristní zpráva tady těch, těch veřejných statků, protože vlastně ten petrochemický průmysl, on vlastně je takový jako polostátní podnik, to je do určité míry. Jo a zase to vlastně řídí lidé, kteří jsou tam dosazeni na základě svých zásluh z minulosti nebo na základě toho, že někoho znají a ne na základě toho, že jsou dobrými manažery, ekonomi, průmyslníky, ropnými inženýry. Se tam doslechli právě v Iránu od lidí, co třeba vycestovali do Turecka, že tam přicházeli o nějaké obchodní příležitosti právě proto, že byli z Iránu, už jenom protože si Turci řekli, že to bys vám museli posílat ty peníze, no. tak a tak, tak to radši. je, je to ohromná a to, no. komplikace mm -hmm. a hrozně z toho těží právě ty státy, které jsou okolo, mm -hmm. a zejména právě to Turecko. A kdysi se jeden můj známý se snažil dovážet boty z Iránu. Naprosto fantastická věc, vzhledem k tomu, jaká je cena jejich práce, jaká je cena té místní měny. Takže vy si tam dokážete koupit pěkné společenské boty, ručně dělané, upozorňuji, přepočtu třeba za 700-800 korun na naše. Jo, to jsou ty samé boty, které tady koupíte v luxusních gentleman storech mm -hmm. za 8000 tisíc korun. Vyrábí se někde ve Velké Británii nebo deklaratorně vyrábí ve Velké Británii. Jo, to znamená ohromný, ohromný potenciál. A nicméně, v momentě, kdy to jako začal řešit, no, teď, co s tím převozem těch peněz? Co s převozem toho materiálu? Jak vlastně a, legálně ten, ten obchod řešit nebo neřešit? Protože i, i Irán, jak je izolovaná země, tak zase oni jsou vlastně bokem čehokoliv, tam vlastně vymahatelnost práva nějakých zahraničních subjektů v té zemi je nula. Jo? To znamená, ten váš protišek v Iránu vás podvede. ničeho se nedomá, nedomůžete. Jo? Takže on nakonec to po asi půl roce jako snažení a zjišťování těch informací vzdál a řekl, tak jo, tak budu dovážet boty z Turecka. Kde ta cena byla sice dvojnásobná, kvalita podobná, ale naprosto bez nějakých problémů. Mm -hmm. Rozumím, mají to chudáci hmm. těžký v tomhle. A u těch sankcí ještě bych se chtěl zastavit toho, jestli vlastně, nebo jak oni na ně reagují, Iránci, jestli oni třeba v případě té jaderné dohody, jestli oni si teda řeknou, aha, tak máme tady sankce, tak začneme trošku ustupovat z těch našich požadavků, a zároveň jak to třeba můžou předkládat, jak to může třeba duchovní vůdce předkládat jako lidem. Jak, jak on na to reaguje? To jsou jako úplně dvě, já bych klidně řekl, oddělené části. Mm -hmm. jo? On ten samozřejmě, ten režim, jediné, co jako systematicky dělá, je, že říká: uh, veškeré ty naše ekonomické problémy a tak dále, ty jsou způsobeny tím, že nám je tady někdo vytváří uměle ze zahraničí. To jsou ti naši nepřátelé, to jsou ti uh, Sionisté, to jsou ti Američané, to jsou ti zlí západáni, Dokoliv. Jo? Jo, to není naše chyba, že jsme takhle jako v háji, ale je třeba tady tomu nepříteli vzdorovat, tomu vnějšímu nepříteli. Na druhou stranu řada těch Iránců se jako nedokáže úplně rozlišit, kde jaké problémy jsou způsobeny sankcemi a oni spíš budou ovlivňovat tu, tu, vládu. To, že tady došlo ke zdražení. No, za to může kdo? Za to může prezident, minister financí, za to může nejvyšší duchovní vůdce, někdo. Jo? Takže oni zase jsou spíš jako ve finále kritičtí vůči, vůči tomu systému, protože tam je ten bad management. Jo? A to je jedna věc, jak je komunikovat s tou veřejností. A ta druhá dimenze toho, Irán samozřejmě v poslední dobou velice dobře používá tu Jadernou kartu v jakékoliv dohodě. Ona je to v podstatě jedna z mála pák, kterou ještě jakoby na západ má, tak aby si mohl vydobít nějaké optimální podmínky pro odstranění těch sankcí. Jenomže je řečeno, Iránci extrémně potřebují odstranit ty sankce, aby se odrazili od toho ekonomického dna. Bez toho to vlastně nepůjde a oni to velice dobře vědí. A jsou ochotní se dostat zase na tu úroveň té jaderné dohody, jaká tady vlastně fungovala od roku 2015, než ji Donald Trump samovolně vypověděl. Jo? Takže to je jejich, ale na druhou stranu oni se nechtějí úplně vzdát té jaderné karty, protože vlastně nic jiného jim v ruce příliš nezbývá. Oni nemají moc, jak jako tlačit, jak vytvářet. Páku, na mezinárodní společenství, aby jim dělalo nějaké ústupky. Jo, Oni opravdu tahají za karčí konec provazu a, a jsou dáni na milost a nemilost Američanům a Evropanům, jestli se jako nějak domluví a nějaký sankce jako odstraní nebo neodstraní. Jo, A tady tohle je to poslední, poslední karta, která jim zůstala v ruce. A oni můžou říct fajn, tak my ji tady vykládáme, ale proti nám vyložte prostě ty sankce a, a nějak se domluvíme. A teď už je to jenom o té, o té diplomacii a nastavení a těch přesných řekněme, atributů té, té dohody. jo, Co všechno dojde, k, nebo k jakým sankcím dojde, k odstranění, jakým způsobem Iránci transparentní svůj jaderný program, nebo od něj úplně odstoupí, to už je přesně věcí toho, toho vyjednávání. Ta iránská pozice je taková, my máme právo na rozvoj jaderného programu. Ale jsme ochotní sem opět zase pustit inspektory Mezinárodní agentury pro atomovou energii, aby kontrolovali, že se tady neděje nic špatného. Výměnou za to ale chceme stažení těch sankcí, zapojení do SWIFTu a mezinárodní obchod. A zároveň se taky mluvilo o Iránu jako o ohrožení vlastně pro mezinárodní bezpečnost. Tak chci se zeptat právě vás jako odborníka, jestli vnímáte Irán jako toho, ten ohrožující faktor jako mezinárodní společenství. Jestli tam je ten reálný potenciál toho ohrožení ze strany Iránu. To je otázka perspektivy. A tím zase dva extrémní pohledy a pak je samozřejmě někde šedá škála mezi nima. Jo, jeden extrémní pohled je. Že Iránci podporují teroristické organizace a po celém tom regionu, a podporují teroristy v Iráku, podporují teroristy v Sýrii, podporují teroristy v Libanonu, podporují teroristy v Jemenu, a podporují teroristy v Palestině a systematicky se snaží podkopávat stát Izrael a brojit proti mezinárodnímu společenství. To je jedna extrémní perspektiva. Druhá extrémní perspektiva je ta iránská, která tvrdí: My hájíme své národní zájmy, my podporujeme utlačované, což jejich optikou jsou především šíté, kteří jako logicky v podstatě těch posledních 14 století opravdu v tom islámském světě utlačovanými byli, takže oni podporují utlačované a, a je naprosto v pořádku, když proti agresorovi a utlačovateli a, typu Sadáma Husajna v Iráku podporují šítský odboj. Je naprosto v pořádku, když proti agresorovi typu Saudské Arábie, která bombarduje někde civilní objekty v Jemenu a vytváří tam hladomor, podporujeme ty šítské kmeny, které bojují proti Saudům. Jo? Takže to je ta, ta druhá, druhá perspektiva toho. Takže ono jako. A Irán je země, která je určitě regionální mocností, aspiruje na regionální dominanci. V tom mu ale regionálně brání Turecko, Saudská Arábie a Izrael. Z globálního hlediska, samozřejmě, Spojené státy ze všeho nejvíce. Jo, takže to je. Ale to je normální jako součást, řekněme, běžně jako bezpečnostní dynamiky toho, regionu, takže takhle je na to třeba nazírat. A Iránci hrají své národní zájmy a hájí je i prostřednictvím třeba těch šítských menšin kdekoliv v té oblasti. A po hříchu dodat, řada z těch menšin prostě se nemá úplně dobře. Jo, je, je opravdu utiskována, je diskriminována, Iránci se to snaží narušit, protože v kontextu té odkazu té islámské revoluce, tak vlastně ten režim má ve svém genetickém kódu podporovat podobné revoluční hnutí, podporovat ty utlačované proti utlačovatelům. Jo? Takže to je, to je otázka té perspektivy. Optikou České republiky Irán pro nás nepředstavuje prakticky vůbec žádné bezpečnostní riziko. A naopak si dovedu představit, že může představovat poměrně zajímavého pragmatického partnera, protože Iránci opravdu v, v politice fungují velice pragmaticky a představuje zvlášť nyní poměrně zajímavý zdroj alternativních, alternativní zdroj nerostných surovin a energií, což v momentě, kdy se snažíme třeba odstřihnout od Ruska, česká diplomacie někdy vyjednává s Katarem a tak dále, Iránci, co by největší držitelé zemního plynu a třeba čtvrtí, pátí největší držitelé ropy, mají prostě co nabídnout. Je otázkou, jestli tady tuhle nabídku chceme přijmout výměnou za to, že ho budeme zavírat oči nad tím, že ten režim podporuje nějaké šítské odbojové organizace, případně teroristické skupinky, to je otázka té perspektivy, jestli zavřeme oči na tom, že ten, ten režim utlačuje určitým způsobem své, své obyvatelstvo, protože opravdu ta míra represálí tam jakási je, a zase pragmaticky přistoupíme na nějaký ten obchod v ozovkách s dňáblem nebo ne. Hmm. Dá se to srovnat třeba s Čínou? Tohle porovnávání toho, jak vlastně s Čínou tam se opakovaně nadnáší ty lidský práva, tak jestli se to dá třeba jo. srovnat i s tím to případem Iránu? To asi jako není úplně, úplně blbý srovnání. Ono samozřejmě můžeme se bavit o tom, kde dochází k víc nebo míň k porušování lidských práv, který si troufnu říci, že ta Čína je na tom i hůř. Hmm. Jo? A Irán jako specifický v určitých oblastech, ale nevytváří koncentrační tábory pro jedno své etnické obyvatelstvo nebo něco takového. Jo? A ta, ta, míra té kontroly toho státu třeba není taky zdaleka taková, jako, jako v případě té, té, Číny. Tady k tomu jsem tu měl právě ještě otázku, jestli se dá ten iránský režim posuzovat vůbec z hlediska demokracie, jak my ji známe, protože třeba na skóre indexu demokracie tam bylo v roce 2021 1,95 bodů z deseti, hmm. tak jestli se to vůbec dá přirovnat k nějakému politickému spektru, který my tady známe. To je hrozně blbě, jako, jo? protože ono a, i vlastně tady tyhle ty, a, ratingy nejrůznější, oni mají nějakou metodiku, ona někde může fungovat, někde ne. Ono zase jako posuzovat všechno tou západní optikou toho, že a, skoré 10 bude mít Švédsko a Finsko a skóre 1 bude mít, nevím, jako totalitní zřízení v KLDR a pak je někde nějaká šedá zóna. Ten Irán rozhodně není blíž LDR, než evropským státům, mm -hmm. jo? takže pak je otázkou, jak, jak se jako to skoré dělá. Na druhou stranu nemá smysl si ten systém jako romantizovat, on opravdu jako potlačuje náboženskou i politickou opozici a poměrně výrazně, to vlastně že ne. Na druhou stranu, zase v kontextu třeba toho regionu, a nemůžeme to stáhnout prostě k evropským standardům, tak v kontextu toho regionu ten iránský politický systém zdaleka není až tak tuhý. Vůbec se nedá srovnat s tím, co je v Saudské Arábii, vůbec se nedá srovnat s tím, co bylo třeba v Iráku za Sadáma a vůbec se nedá srovnat s tím, co je v Afganistánu za vlády Talibánu. Jo, oproti všem tady těm zřízením, a můžeme se asi připomenout, že Saudské království je docela důležitým spojencem třeba Spojených států v zahraniční politice nebo globální politice, tak ve srovnání se všemi těmi zmíněnými státy je Irán úplně pohodovou liberální demokracií minimálně z pohledu turisty, když jsme tam byli, tak hmm. právě tam jako, ne, jako osobně jsme tam nepocítili žádný represálie toho systému. Vůbec. Jako, tam je, a já bych to přirovnal, a jako je to, je to poměrně zajímavé, protože já to třeba i, i před naším samotným Iráncům, oni o to sami mají jako zájem a dělají jim srovnání třeba s normalizačním Československé v 80. letech a jejich situací nyní. Jo, tam už Normalizačním Československu 80. let, řekněme si upřímně, tam už nikdo nevěřil nějaké komunistické ideologii, nikdo nevěřil, že je třeba svrhávat buržoazii, nastolit vládu dělnictva a všechny tady ty nesmysly. Všichni věděli, že už prostě je dávno pase, a nebyl tady žádný revoluční zápal. To též je v Iránu. Tam už jako nikdo moc nevěří nějaké islámské revoluci, odkazu Chomejního a tak dále, ale je tam pořád velké množství lidí, kteří s tím režimem nějak jako kolaborují. Tak jako tady, za řekněme, společensko-materiální výhody. Jo? Jste dobrý soudruh, výborně dostanete dobrou práci, vaše dítě půjde studovat vysokou školu, dostanete státní byt, všechny tady, tyhle věci, které známe vlastně od nás v 80. letech, jsou tam úplně stejně. To je motiv, proč lidé vstupují třeba do těch milic Basíč, to jsou jako, jako lidové milice, abych to zase srovnal s tím, co bylo v Československu. Mají z toho řadu výhod. Jste v Basíč a oni vás nasazují někde třeba na potlačování těch demonstrací, jo, občas, ale jinak si žijete svůj pohodový život, máte svoje zaměstnání, dostáváte státní byt protože jste členem, máte pro své dítě zajištěno přístup na univerzity, protože tam jsou zvláštní kvóty pro děti a členy basíč, jo, a, a takovým způsobem fungujete. Takže řada těch lidí prostě čistě pragmaticky je lojální vůči tomu režimu, protože z toho má nějaké, nějaké benefity. Ale na nějaký revoluční odkaz už tam prakticky nikdo nevěří. Mm – -hmm. Zároveň je ten režim taky hodně konzervativní, ultrakonzervativní se používá ten termín. Už třeba jenom, my jsme to pocítili tím, že tam nejsou tolerovaný kraťasy, že tam i v těch největších vedrech člověk nosí kalhoty, ženy, samozřejmě šátek, alkohol, pase, aspoň teda na veřejnosti. A to pramení z čeho? Tak míra konzervatismu, je to jako náboženská věc, nebo to se váže nějak kulturně k Iránu? – Ono je to jako vždycky… Kombinace a teď jako konzervatismus a konzervatismus. A spousta těch věcí je výsledkem nějakého derivátu třeba z náboženského práva, které je prostě, to, vydalo by dalo zase na samostatnou přednášku, neexistuje nic jako univerzální islámské náboženské právo. Jo, je to, je to dáno nějakým vývojem, je to dáno nějakou náboženskou školou, je to dáno nějakým výkladem, v případě Iránu je to ještě specifický tím, že to je šítský stát, nikoli sunický, takže má určitá, určitá specifika. Takže ano, požadují si třeba standardy odívání, ano, je tam zakázán alkohol a pro muslimy, už jsme tady říkali, že křesťané vlastně pít mohou, a tady tyhle ty věci tady jsou. Na druhou stranu, a z celé řady jako jiných úhlu pohledu, ta, ta země nabízí ohromnou míru, řekněme, právní jistoty a zároveň také třeba míry osobních svobod, které by se vám nedostalo někde jinde. Takový pěkný příklad, ještě před pár lety ženy nemohly řídit automobil v Saudské Arábii. V Iránu, revoluce na revoluce, ženy řídí pořád. Jo, není s tím absolutně žádný problém. A ženy mohou normálně nastupovat do zaměstnání, vykonávají zaměstnání z velké, z velké části. Ano, stále více snad než polovina žen je nakonec v domácnosti, ale a není jim vůbec odpírán přístup ke vzdělání. Naopak, 60 vysokoškolských studentů v Iránu jsou ženy. To, že potom nenastoupí do zaměstnání, už je jiná věc, protože se vdají, starají se o děti a tak dále. A to je ten tradicionalistický přístup prostě k těm, řekněme, společenským hodnotám. A ty, ty profesi tam dost často vykonávají ženy, pokud teda nemají rodinu, pokud jsou single, ještě nevdané, tak vykonávají všechny, ale pokud nemají tu, tu rodinu, tak vykonávají, no, pokud mají tu rodinu, tak vykonávají profese typu lékařek, právníček a takovýchhle jako specializovaných profesí, tak to vykonávají i nadále. Jo, není v tom žádný, žádný problém. A stejně tak se to dá projevit třeba na rodinném právu. Jo, Je je rozvod a je tam nějaká a, hádka o dítě nebo komu připadne dítě. Klasicky v českém prostředí v 99% to dítě automaticky připadá ženě. Teď se dostáváme pomalu do toho, že tady jsou nějaké ty střídavé péče a tak dále. Výjimky, kdy to dítě připadne při rozvodu. rozvodu muži, je, když je žena alkoholička, fetěčka nebo nějaká jiná dezolátní a, a není schopná se starat. V ránu je to ráno naprosto jednoduše. A ve věku do deseti let jde dítě k matce, od deseti let jde dítě k otci. Jo, myšleno tam, že prostě pro ty první roky toho života, toho dítěte, ta matka je důležitá. Jo, prostě na pomazlení, na nakrmení, na cokoliv, ale ten desátý rok už je taková ta hranice, kdy ta role toho otce je mnohem důležitější než role matky, protože ta už připravuje to dítě na ten život. Jo, nějaký řád, disciplínu, odpovědnost, všechny tady tyhle ty věci, které zajišťuje otec, Mnohem víc než milující matka. Jo? Takže tam jsme udělali takovouhle jako čáru, a ten přístup je jakýsi férový. Prvních deset let dítě té matka, druhých deset let otec. Jo můžeme polemizovat, jestli je to dobře nebo špatně, to je ve, ve finále jako jedno, jo? Mm -hmm. Ale, ale má to prostě nějaký zajištěný standard. Není to, není to opravdu tak, že tam, ta, míra diskriminace by byla tam nějaká ohromná. Náboženské skupiny, zase ty, které jsou ústavou uznány, tak mají své dokonce disproporční zastoupení v iránském parlamentu. Jo? Regulérně, i kdyby na to jinak nedosáhli, křesťané mají dvě křesla, židé mají jedno křeslo, zoroastrhání mají jedno křeslo. Mohou svobodně praktikovat své náboženství jo? a tak dále. Takže celá Řada tady těch, těch věcí tam jako reálně je. Ano, vždycky se můžeme bavit o tom, že nějaká diskriminace na společenské úrovni funguje, ale tak to máte v podstatě v jakékoliv společnosti. To se úplně systémově jako nedá vymítit. Jo, já tady nejsem vysloveně advokátou Iránu, mm -hmm. ale spíš jako se snažím naznačit ten kontext, že v kontextu toho regionu ten Irán ještě zlatou jako relativně fungující společností a demokracií oproti tomu, jak je to kdekoliv u jeho sousedů. No a jak se režim potom dívá na vás, na českého politologa, který tam jede zkoumat ten jejich politický systém? Vlastně, jak oni k tomu přistupují? A do jaké míry třeba vy můžete být potom kritický, nebo s čím oni počítají, co bude vlastně výzkum, teda výstup toho vašeho výzkumu? Jo, já vlastně nevím, jak se na mě režim dívá. Já, to, jako, já mám jediný, jediný, na čem já to jsem schopen měřit, jestli mi mě udělují nebo neudělují víza. Mhm. Zatím mě ještě víza udělují. Jo, a nemám s tím problém. A jednou i na iránském velvyslanectví v Praze jsem byl, si některé věci vysvětlil s pane velvyslancem. Všechno zatím bez nějakých jako problémů. Já mám pracovní konta, kontrakt na Ferdusího univerzitě v Mašadu například, takže tam jezdívám učit, a máme tam nějaké společné vědecké výstupy, já tam vedu nějaké bakalářsky a diplomky a takovéhle věci. Mám to všechno o papírově. Univerzita si to tam nějak vždycky dokáže zařídit přes ministerstvo školství a ministerstvo zahraničí, které se mi vyjadřují k vízum. Takže já vlastně jediné, na čem to dokážu měřit, je to, jestli dostanu víza nebo ne. To je vlastně asi tak jako jediné. V momentě, kdy se znelíbím, tak asi víza jako nedostanu. Ale já vlastně nedokážu jako říct, jaká je rozlišovací schopnost vůbec toho, systému, jak mě tady vnímá nebo nevnímá. Vidí byl jsem tam nevím, skoro 20 krát a tak, takže to jako normálně funguju. To, co si tady povídáme, tak já vnímám, že je z části kritické, z části obhajující, takže já si myslím, že v finále, když budu mít ten vyvážený přístup, asi v momentě, kdy tady budu horovat za bombardování Iránu, tak už mě tam asi přestanou pouštět. Ale to si i já osobně myslím, že je nesmysl, takže to dělat nebudu. Tak doufejme, že budete mít dobrý score po tomhle, tomhle rozhovoru v Iránu. A zároveň chtěl bych se taky zeptat na ty iránský politology, když třeba se s nima dostanete do kontaktu, tak jak oni vlastně přistupou k režimu, když ho nějak zkoumají, nebo kdyby ho chtěli kritizovat, tak vlastně jaká situace hmm. potom nastane pro ně. A... Většinou jako nemám vůbec tu zkušenost, že by k tomu někdo takhle jako přistupoval. A tam ta politologie vypadá trošku jiným způsobem. Jo? To je zase takové jako, asi jak tady politologie třeba před 20, možná 30 lety. Jo? Je to takový nějaký zárodek, oni, oni si vlastně, ta, ta politologie je hodně postavená na tom, že si zkoumají svůj vlastní systém, svůj vlastní režim. A ne kriticky, ale, ale spíš funkcionálně. <kly> Někteří se zaměřují například na západ, to znamená, jako už si načítají některé ty západní autory, takže mají nějaké teorie demokracií a takovéhle věci, ale vlastně to není... Já bych řekl, že ta, ta věda je tam obecně v plenkách. Ona není nějak dramaticky podporována, a mnohem podporovanější jsou potom třeba práva, teologie, tady tyhle ty věci, ta, ta politologie je tam tak jako na chvostu, ona příliš nikoho moc nezajímá, a je pravda, že tam jako nikdo nenastoluje kontroverzní témata. Jo, že jedna věc je, co se takhle bavím někde u čaje se svými protějšky v soukromí, pozvou mě domů na večeři něco, tak tam se můžeme jako relativně normálně popovídat, ale před studenty bychom takovouhle jako debatu úplně nevytvářeli a jsou opravdu ojedinělé výjimky těch, kteří se snaží třeba i vytvářet nějakou jako diskuzi konstruktivní jakoukoliv, ale vždycky je tam takové to, no vlastně nevíte, jestli vás nakonec nějaký student nenapráská, nebo se to někde neprovalí, nebo nebude nějaký problém. Jo, je to fakt normalizační Československo 80. let. A je to tam třeba běžná, nebo běžná jako praktika, která tam jako probíhá, tohle prázkačství? To práskačství? Jako obecně Práska v Iránu probíhá poměrně dost. Uh -huh. jo, na to je jako třeba vždycky pamatovat, že a nikdy nevíte, kdo, komu, kde, jak udává. Tam to je taková hodně jako paranoidní kultura obecně, jako Iránci obecně jsou hodně paranoidní, oni milují konspirační teorie a všechny tady tyhle ty věci, se možná taky třeba setkali, mm -hmm. i kdyby, nevím, někoho trafil šlak v 90 letech, tak stejně se najde někdo, kdo bude tvrdit, že byl otráven nebo, nebo, něco takového, jo, to je taková úplně klasika, takže oni to milují, zároveň teda opravdu moc nevěří tomu svému okolí, 40 let tam prostě takhle jako to funguje, no. a opravdu jako to, to tam asi se jako bude roz, nějak jako rozvinutý. Nedokážu úplně říct jak, ale každou chvilku, a to se týká i třeba západních turistů, jako pokud vás někdo někde osloví, můžete si být téměř jist, že jeden z těch 20 lidí o tom někde prostě bude potom někomu říct. A jo, nemusí to být nic závadného, jenom ale viděl jsem tady nějakého turistu, byli o tamtu a o byli dva, tři, říkali, že pak pojedou prostě z Tehránu do Esfahánu, hmm. se Esfahánu do Kašánu, jo, napíše se report zdar. Tak to jsem zvědav, jestli, jak, jak, tam dopadneme potom před Iráncema. Vy uh, jste taky říkal, že jste tam byl, že jste tam byl kolem 20, jo, kolem 20 návštěv, tak nějak hodně krát, no. třeba v Iránu. A jak se potom vyvíjel váš vlastně vztah Iránu, když to třeba srovnáte, když jste tam byl poprvý a te potom po několika těch návštěvách, tak jak se vlastně vyvíjí váš vztah k Iráncům a k té společnosti, protože oni jsou hodně jiní a jsou zároveň hodně zdvořilí, hodně mají rádi uh, cizince, tak vlastně... Jo, Jo, když jsem tam byl poprvé před, jo, já jsem tam byl v roce 2008 poprvé, tak to bylo pro mě byl, byla to hodně velká exotika, jo. Teď, když už jedete do Iránu, tak zejména v těch velkých městech, jako potkáte mladé lidi, co umí anglicky, a už tam je i jako základní turistická infrastruktura, Fesfahanu, v Esfahánu, už jsou v podstatě i připraveni na západní baťuškáře a tak dále. Když já jsem tam byl v roce 2008, tak tam nefungovalo vůbec nic, ani z takového tam nebylo. Prakticky nikdo až na výjimky tam vlastně neuměl anglicky, tak ten pohyb tam byl takový jako komplikovanější. A to byl takový první impuls, že jsem si říkal, aha, tak to musím udělat jinak, musím se naučit persky. A, a potom o té, o té doby, když tam jako po každý jezdím, tak už samozřejmě mám úplně jinou zkušenost, ale mám tam vlastně i to zázemí. Já už jako v podstatě tam nejedu sám, i když tam jedu sám, protože stejně jenom navštívím toho, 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 přeletím do nějakého jiného města, tam zase jako potkám pár známých, něco tam odpracuju, něco si pořeším osobně. Už jako Až na výjimky, někdy o víkendech, kdy se vezme auto a jedeme někam do hor, tak už tam nejezdím až tak jako turista, protože já tu zemi mám projetou prakticky celou, a byl jsem v podstatě všude, takže už já už jako do Esfahánu nebo do jezdu nejezdím, byť to každému doporučuju, jsou to pěkné lokace a destinace, ale už mě to vlastně nějak moc jako nezajímá, takže už si řeším své věci a, a ten vztah k Iráncům. A začal jsem jim aspoň víc rozumět, když už nic jiného, jo? protože do té doby to opravdu pro mě byli jako lidé neuvěřitelně přátelští a pohostinští, kteří ale vlastně nemají téměř žádný styk s vnějším světem a neumí jazyk. A od té doby se to začalo trošku jako vyvíjet, stále víc lidí jako jazyk umí, stále víc lidí má někoho, kdo pracuje na západě nebo, nebo studuje na západě nebo podobně. Jo? Že vždycky, když se bavíte s někým, tak vám řekne, jo a bratr ten dělá v Německu pro Siemens. Jo a tamhle sestřenice, ta, ta, je ve Švédsku a má tam rodinu. Jo? vždycky tam někoho takového najdete, takže už i to jejich povědomí o tom, jak to jako u nás je nebo není, je ofouc vyšší, byť je to stále pořád romantizované. No a, a, vůbec jako to pronikání do té, do té iránské duše, i vzhledem k tomu, jak se to vlastně postupně mění ten systém a jak dochází ke generační obměně, je to jako zajímavé to sledovat. Už tam jezdím opravdu příliš dlouho na to, abych jako si tohohle nevšímal a, a, ten vývoj tam bez Ona ta uzavřenost, aspoň těch, těch Iránců se, se, se mi pocítil na takový jejich možná naivitě vlastně o os, světě, možná i právě těch konspiračních teoriích, jak může fungovat svět někde jinde, protože oni se primárně setkají s tím světem skrze někoho, právě kdo tam přijede. Takže aspoň takhle jsem to tam pocítil. A zase ne, nepocenujeme to. Oni mají ještě druhý iluzorní svět, který tam proniká, to jsou hollywoodské filmy, seriály mm -hmm. a satelitní mm -hmm. televize. Ale to je taky jenom jako virtuální realita, mm -hmm. což je právě možná ten problém, protože pak mají zkreslenou představu o tom, jak to vlastně u nás funguje, protože to znají jenom z těch filmů. No zároveň potom u to, v tomto Isfahanu, toho jazdu, tam už, to, tam už, jak jste říkal, tam už to bylo takový turističtější, tam už třeba to oslovování uh, Iráncema nebylo jen, aby se nás zeptali, odkud jsme, ale že už nás chcou pomalu nalákat do svého obchodu, jo, prodat, jo, jo, nám, zkusit jo, jo. nám prodat nějaký koberec. Už tam začínají tak, pomalu ty neduhy, které známe no, z jiných oblastí Blízkého východu. No. Jako, jak už tam začne taková ta dobrá angličtina, tak už jsme jako tušili, že jako, a tady už půjde o nějaký prodej. No. V tomhle byl ten severní Irán lepší, hmm. tamže to bylo hmm. takový nedot, nedot, nedotčený v jo, tomhle smyslu. Chtěl bych se ještě na závěr rozhovoru zeptat, když jsme se bavili i o tom, o tom režimu a tak, tak jak vy se díváte na tu budoucnost právě toho Iránu? Říkal jste taky, že třeba pravděpodobně za 40 let tenhle režim tady už nebude. Tak jestli se o tom dá vůbec nějak mluvit, po případě spekulovat o tom, jak může ten režim pokračovat dál, po případě, kdo může být další hmm. nástupce duchovního vůdce? Jo. A začnu ze široká. Iránci sami velice často spekulují, jak to vlastně bude nebo nebude. A jedna věc je sesadit režim, nebo sesadit vůdce, to je jedna věc. Ale druhá věc, nebo krok dvě, je instalace nějakého nového politického zřízení. A v tom začíná být naprosto zásadní problém. Ještě s velkou částí těch lidí se nakonec shodnete na tom, že se chtějí zbavit toho systému, protože jim nějak nevyhovuje. Nevyhovuje jim kulturně, nábožensky, politicky, nebo nevyhovuje ekonomicky, protože to nezvládá, nebo cokoliv. To je jedno. Ale problémem je, co potom? Jako vytvoříte tam demokracii západního střihu? A jak to jako uděláte a jak to potom dopadne? Jo, stačí se podívat třeba na uh, volby v palestinských autonomích, jo, které standardně prostě vyhrává za Hamas a na západě se tomu všichni strašně diví. Jo, oni tam mají svobodné volby a oni si tam jako volí uh, náboženské radikály a teroristy. Jo, ale tak to prostě je. Irán nemá vůbec žádnou historickou zkušenost s demokracií a jen taky tam jako implementovat z ničeho nic. Teď tady skončil režim a teď tady bude demokracie, kdy vám nastavíme z nějaká pravidla, která budete dodržovat. To je problém. Jak to jako bude fungovat, jo, kdo koho bude volit. A... Velice pravděpodobně, a zase udělám tu paralelu s tím, s tím Československém, se stane to, že nemálo těch současných kádrů se překlopí do nějakých nových, to znamená, ti naši komunisti přehodí ten kabát, stanou se z nich podnikatele, to tady se stane tam, jo. řada těch lidí prostě opustí ten, ten, režim a řekne, to bylo, to bylo špatně, ale já jsem tady ta změna, protože já jsem byl vždycky tak trošku rebel, nebo, nebo něco podobného. A už tu tendenci u řady z nich lze pozorovat už nyní, jo. je to třeba bývalý prezident Mahmoud nežád a bývalý starosta Teheránu, kalibáv a celá řada těch postav, která, když se podíváte na to, jak fungují, tak už mě přijde, jako by si připravovali trošku půdu na to, že když dojde ke změně toho režimu, tak oni budou ti, kteří zůstanou u vesla a budou říkat, nás přece známe, znáte a my to budeme dělat jinak. Jo? To je jedna věc. A druhá věc, a implementujte demokracii do země, která s tím nemá zkušenost a do země, která je multietnická. Jo? Peršané v Iránu tvoří nějakých 51% obyvatelstva, malinkou nadpoliční většinu v centrálních provinciích. Periferie jsou azerbajdžánské, kurdské, balučské, arabské, turkmenské. Co se s nimi stane? Tady, už teď je tady prostě velká jako tendence jakási separatistická u některých těch skupinek, jo? u těch kurdů, Kurdové všude v podstatě, kde, kde, jsou, tak dělají v ozovkách problémy tím, že se dožadují nějaké autonomie nebo dokonce otržení vlastního Kurdistánu. Jo, co ti Azerbajdžánci nebudou se chtít připojit k Turkům nebo k postsovětským Azerbajdžáncům, nebo si udělat svůj vlastní Azerbajdžán, nebo si udělají nějakou svoji autonomii. Co s tím? Jo? Dobře, nastavíte nějaký režim třeba autonomních republik. Nerozpadne se vám ta země okamžitě, neskončí to občanskou válkou, Jo, zvlášť v kontextu toho regionu. Čím se dostávám asi k tomu jako nejdůležitějšímu, proč ten režim stále přežívá, je, že on už vlastně víme, že a má celou řadu kritiků zevnitř, politicky jinak. Ekonomicky nefunguje úplně dobře. Co vlastně těm lidem nabízí? Nabízí jim stabilitu a bezpečnost. A to je jako poměrně důležitá věc v kontextu toho regionu. Podívejte se na východ občanská válka v Afganistánu, bůh Taliban. Podívejte se na západ. Občanská válka v Iráku, Sýrii, v Jemenu, na spadnutí v Libanonu. Jo, jako to není vůbec žádná sranda. Rozvrácené režimy v Libii a podobně. Jo? A najednou tady máme Irán, který je v podstatě ostrůvkem stability a bezpečí. A ten režim říká, vidíte, to je naše zásluha. A ono regulérně opravdu je tím, že by došlo ke změně toho režimu, nutně jako, riskujete chaos. Chaos, který se velice rychle v kontextu toho regionu může zvrhnout do nějaké takovéhle občanské války. A tu vlastně nikdo nechce. Takže ono, dokud zejména střední třída, která je vždycky jako nositelem těch politických systémů, vyhodnotí, že spíš se jí vyplatí zůstat tam, kde je, než by riskovala chaos občanské války, tak žádná změna režimu nenastane. Teprve v momentě, až bude třeba tak ekonomicky nebo jinak zdecimována, že už nebude mít co ztratit, že řekne všechno lepší než tenhle režim a budeme ochotně riskovat třeba i chaos a občanskou válku, ale musíme se a já to láhu zbavit, pak teprve dojde k tomu, tomu té změně toho systému. Do té doby vlastně ne. Jo? A střední třída je opravdu nositelem a tím stavebním kamenem jakéhokoliv politického zřízení. A ta si stále ještě pořád vyhodnocuje, navzdory veškerým těm ekonomickým těžkostem, které teď zažívá. Že alternativou toho by byl chaos a občanská válka. A režim tady tohleto ví a systematicky to v té vládní propagandě opravdu přiživuje, protože říká, podívejte, my jsme ostrůvek bezpečnosti. Tady nejsou teroristé, tady není kriminalita, tady není občanská válka. To je všechno naše zásluha. Když nás sundáte, může to být všechno, všechno jinak. A Iranci si tady tohleto uvědomují. No a kdo bude příštím duchovním vůdcem? Chtěl jsem říct, že čert ví, ale to by asi znělo, znělo, divně, zvlášť v případě duchovního vůdce, že by ho měl manipulovat čert. Ale o tom, že duchovní vůdce, současný Ali Chaminej, není úplně zdráv, se spekuluje dobře deset let. Já už deset let slychám, že každý rok zemře. No, je to tak trošku podobné tomu, co se vypráví o českém prezidentovi. Všichni jako vědí, že na tom není úplně OK a, čekají, jako bude to letos, bude to za měsíc, bude to za pět let, vlastně nevíme. Bude hodně, hodně záležet a je to v Iránu velké téma. Všichni toho neustále diskutují. Kdo to nakonec bude? A bude to jeho syn, mladý řeknou, no, no Snaží se o to, ale tohle nejde. To by byla přece dynastie, to už by bylo království. Proti tomu je islámská revoluce. To přece nemůžu udělat. Další, další vám řeknou, no možná mladý, mladý Chomejný by to mohl být, nevím, mm -hmm. by se mohl navrátit. Člověk, který se profiluje jako velice umírněný, velice liberální, charismatický, intelektuál. Řada lidí ho má rádo. Ale pak vám jako někteří řeknou, ale tohle jako blbě, nejlepší by bylo, kdyby to vlastně celé zaniklo, respektive kdyby došlo třeba ke změně toho systému, že by a, lidé volili napřímo nejvyššího duchovního vůdce. Ty si udělám vlastně osný můstek úplně začátku toho našeho rozhovoru, když jsem říkal, že tady nějaké to těle jsou schromážení expertů, které volí toho nejvyššího duchovního vůdce a ti lidé vlastně nemají na to příliš žulit, protože oni si volí prostě nějakých pár, jako, a, když to řeknu lidově, dětků duchovních, kteří pár tak si ze svého středu někoho vyberou. Pojďme změnit ústavu a udělejme, že bude přímá volba nejvyššího duchovního vůdce, tak jako přímo volíme prezidenta. A ty tlaky tady na tohleto sílí poměrně značně. A tady tohleto mělo i oporu v bývalém prezidentovi Rouháným, který dokonce i veřejně začal několikrát prohlašovat, že by se mělo zamyslet na tou úpravou ústavy, zda by náhodou nejvyšší duchovní vůdce neměl být volen přímo. To může být úplně ohromný game changer. Jo, takže kdy to bude a kdo to bude, vlastně vůbec nevíme, ale bude oholem, kolem toho ohromný boj. Protože ani ten systém, když se řekne vláda duchovenstva, to jsou všichni ti duchovní mezi sebou, není jednotný, jsou tam jednotlivé frakce a oni mezi spolu soupeří o přístup k moci. A přístup k moci může být vlastně i eskalátorem, akcelerátorem vlastně celé té situace v momentě, kdy třeba nejvyšší duchovní vůdce z ničeho ani zemře. No, my se necháme v budoucnosti Iránu překvapit. Já vám mezi tím moc děkuji za rozhovor, že jste Zároveň si nás stalo, udělal čas. Já jsem přišel. A díky divákům, posluchačům, že jste nám věnovali svůj čas a Chodá Chodáfez.